Bylo třeba odklidit tuny sněhu z hrací plochy. Hned potom jsme se na záměr, s ním jdou do zápasu, zeptali obou asistentů. Tak já myslím, že sami vidíte, jaký ten terén před zápasem je, tak na tomto terénu nedá se samozřejmě nějak bezhlavě útočit, musíme vycházet zajištěné do obrany, no a samozřejmě na tomto terénu bychom chtěli dostat se dopředu a dát gól a vyhrát. No, já myslím, že budeme hrát otevřenou kopanou s to největším počtem hráčů dopředu. Chtěli bychom dneska vyhrát, ale budeme spokojení s bodem. Jaký je terén? Terén si myslím, že na to, jaký bylo počasí, je ještě ucházející. Tady v tom prostředku je to bahnitý, ale jinak po stranách je celkem slušný terén. Myslím si, že brněnští pořadatelé udělali velký kus práce pro to, aby se dnešní zápas odehrál, a myslím, že by jim všichni diváci, nakonec fotbalisti, za to měli poděkovat. 10 000 diváků to ocenilo. Brňané, kteří měli také slušnou finanční motivaci, začali dobře. A po Kufově střele musel Jánoš poprvé dobát. Jenže Slavia byla včera výborná. A ve všech řadách. K sólu se vydal Suchopárek. A jeho snahu zmařil až brankář Rabušic. V 18. minutě hosté skončili s úvodním oťukáváním. Kuka poslal míč dozadu. Berger je špatně trefil, ale Tatarčuk všechno napravil. Slavia vedla. Podívejme se na první gól znovu. Bergerova nepodařená rána a Tatarčukova nepříliš umístěná střela, na kterou byl Rabušic o malinko krátký. Brňané odpověděli nebojácně. Po Janošťákově centru musel Jánoš zneškodnit pokus Soldána, který byl asi držen rukama. Pak chtěl Janošťák zopakovat svůj kousek z utkání s Ostravou, ale z úhlu trefil jen břevno. Další ukázka pohyblivé technické Slavie. Nečas výborně našel Kuku a ten mířil až příliš přesně, do tyče. V 25. minutě Svoboda příliš spěchal s volným přímým kopem. A znovu Kuka. Tentokrát volil samostatnou cestu celou brněnskou obranou, ale na přesnost už neměl sílu. Domáci v závěru poločasu chtěli vyrovnat, jenže nepodařilo se to ani Kavkovi, jeho střela byla zblokována, ani stejnému hráči po rohu o chvilku později, kdy mířil nad, takže jejich snaha volala po změně. Pane Dobáši, co jste vymysleli na zatím výbornou obranu Slavie a na jejich offside systém? Takhle, já si myslím, že Slavia je momentálně technickější, jak jsme my, na tom těžkém teréně. My jsme si řekli jednu věc, že tahle půlka je o něco lepší, jak ta druhá strana, takže krása se vytrácá na tomhle teréně, fotbal je boj a zkusíme získat aspoň bod. Málem to vyšlo. V 47. minutě po rohu Jánoš špatně odhadl dráhu míče, ten se odrazil od pěničky a mířil do sítě. To byla vlastně největší šance Brna. Scházel opravdu jen pár decimetrů a nebýt Lercha, bylo vyrovnáno. Střídající Wagner oživil útok brněnských. V 60. minutě si obránci Slavie počínali málo důrazně a míč se od Čilhavého dostal Wagnerovi, ale ten z úhlu netrefil. Stejný hráč měl o minutu později další možnost. Po Janošťákově centru byl o zlomek sekundy pomalejší. Bohužel útočnou aktivitu Bobby Brno otupil Záleský. Za druhý stejný faul uviděl požluté i červenou kartu. To bylo v 69. minutě. Tím pádem už Slavia nemínila připustit žádné drama. Po Šmicerově úniku gólově hlavičkoval Kuka. Rabušic zázračně vyrazil. A opět mladý Šmicer, tentokrát zleva. Zdá se, že po jeho včerejším výkonu už náladový Binič zůstane náhradníkem. Chleba se definitivně zlomil 13 minut před koncem. Pěnička šel jako tank a jeho centr se odrazil od brněnských obránců přímo ke Kukovi. A bylo rozhodnuto.
Autora branky, jemuž se v poslední době opět daří, jsme se zeptali na střelecké štěstí. Jste viděli dneska z vyložených šancí jsem nedal a potom se to ke mně náhodou odrazilo, takže střelec musí mít trochu štěstí a i se někdy k němu může obrátit zády. A v té chvíli už byli domácí bezradní. A ránu z milosti jim mohl zasadit Šmicr, ale ten včera střelecké štěstí neměl. Prémii za vítězství 9000 korun tedy žádný brněnský hráč nedostal. Spokojen. Tak je to určitě důležité vítězství po Ostravě, další.